Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Buddha Spirit, což je pořad o cestě moudrosti a jak té moudrosti můžeme, nechce se mi říct dosáhnout, ale jak se k ní přiblížíme, jaký krůček k té moudrosti můžeme udělat, možná tak. No a já tady používám své karty jak nahoře, tak dole, takže já si je zamíchám a podíváme se, co nám a kartičky vyjeví. Tak kdo je zvědavý jako já? Dobře, už ji mám. Volba. No, už mi k ní něco chodí. Princip nahoře je společná zábava. Princip dole je osamocení. A z toho nám vyplývá souputnictví a jako taková ta výsledná syntéza je tu volba. Tak se na to podívejte. Tak, já se teď naladím na tu kartičku. To, co mi chodilo, se samozřejmě okamžitě spojilo s tím, jak to vnímám ve svém životě, jako s mojí zkušeností. Osamocení. Je princip dole. Princip dole znamená, že to je něco, co my žijeme a co praktikujeme. Takže vlastně jsme v osamocení. Není to samota. Osamocení mně přijde jako volba a spokojenost v tom. Jo? Jsme spokojení v tom, že jsme sami. Dělá nám dobře načerpat energii, ku příkladu doma, a ve svém prostředí. Osamocení je mou volbou. Je mi těžká ruka leva, pocitová. Myslím si, já si tady odložím na knihu zasvěcení. No a ta pravá ruka jako tu kartu drží mnohem jako lehčeji. Úplně pravá ruka, jednání, konání. Mužská síla. Souputnictví, k tomu se dostaneme. To už je vlastně něco, to už je okořeněná ta naše přítomnost tím, co nám chodí z hůry. Protože z hůry nám chodí, měli bychom se bavit, společná zábava. Měli bychom hledat místo, kde se pobavíme s druhými. A to ještě nutně neznamená, že se s nimi musím povídat. To může být, že s těmi lidmi můžu jenom pobývat, ku příkladu. Mě teď udělalo hodně dobře, když jsem tady nedávno takhle seděl jako a najednou mi pinkl hlavou, a mohl bys jít dojet do sauny. A jel jsem do sauny a byl saunový rituál a bylo tam spoustu lidí a ačkoliv jsem s nikým nemluvil, tak mi vlastně dělalo dobře to společenství těch lidí, ten kruh těch lidí. Společná zábava může vypadat i tak. To nemusí, že nemusí být zrovna to, že jdeme trsat na disko. Ale cokoliv, co zahrnuje určitou společnost. Souputnictví, to je pak určité vědomí. Aha, tak já nejsem vlastně v osamocení. Já jsem ve spojení s druhými lidmi. To spojení nemusí být viditelné. To spojení nemusí být, že s tím druhým mluvím, že s ním kamarádím, že s ním jsem v každodenním kontaktu, že máme nějaký společný projekt. Ne, může to být právě třeba jenom takové setkávání. Je to moje volba. Buď zůstat v osamocení, anebo to osamocení můžu realizovat při společné zábavě. Můžu si jít sednout do kavárny, kam chodí často lidi. A už jenom to, že se moje oči střetnou s tím druhým člověkem, splňuje společnou zábavu. Volba jako výsledek, to je něco, k čemu mě to přivede. Teprve na základě toho já učiním nějaké rozhodnutí. Možná se vrátím do svého osamocení. Možná si ale řeknu, bylo dobrý zopakovat.
tento druh volby. Není to vůbec žádná zásadní volba, která by rozhodovala mezi životem a smrtí. Je to inspirativní volba, která rozšiřuje nějaké mé možnosti. No, tak třeba jednou za měsíc pojedu do sauny, co já vím. Nebo jednou za týden se půjdu posadit do té kavárny a dám si tam špičku a kafíčko a poňuchňám se v té energii těch druhých lidí. Může to být o kinu. Že půjdu mezi lidi. Zajímavé ale na té kartě je i to, že to jsou putnictví, které já jsem tak trošku jako ořezal, tak teď mi chodí říct, jo, může se tam objevit někdo, kdo to bude mít podobně, stejně. Můžu hledat stejně smýšlející skupiny lidí. A to ještě neznamená, že musím ty lidi znát, ale mohu mít společný zájem. Já nevím, já třeba tu a tam navštívím English Club v Liberci. Tu a tam. Jo, potkávám tam úplně lidi, se kterými se nesetkávám každý den. Takže je to možná i o tom porozhlédnout se po nějakých komunitách kolem sebe. Kde se lidé setkávají? Za jakým účelem? Možná nejste ten typ, co chodí do hospody na pivo. A nebo možná jste. A možná jste ten typ, který u toho setkání potřebuje plus něco navíc. Neexistují jenom anglické kluby, existují různé jazykové kluby, španělské, já nevím. Ten, kdo je ve velkoměstě, má mnohem víc šancí. Ale i takhle v těch jiných krajích tyhle věci fungují. Takže jenom hledat. Chodí mi, že součástí souputnictví může být i souputnictví skrze online svět. Můžu se setkávat online v nějakých komunitách. Tam mi ale chodí pozor, nevím jakého druhu, pozor, aby to nebyl únik možná. Jo. Tak. Přemýšlím. Nic mi už nechodí, počkám se ještě chvilinku. No, cesta moudrosti. Mně v tomhle případě chodí, že je to víc o plnosti života, aby ten život nebyl mezi čtyřma stěnama. To znám taky moc dobře. Vykládám kartičky, koukám tady do pracovního stolu, pracuji z domu. Společná zábava může být ještě postoj. Když jdu nakoupit, nejdu jenom nakoupit. Jdu se potkat s lidma. Není to úkol, který musím honem rychle splnit a honem domů. Ale může to být, že chodím do místa, kde se mi dobře nakupuje. Skoro zní jak reklama na nějaký obchodní řetězec. Ale kdo ví, třeba rádi nakupujete v nějakým řetězci. A třeba tam máte svůj oblíbený regál. A potkáváte se tam občas s někým. Chodí mi říct, zapříst se do řeči může být klíčové. Nadhodit vějíčku. No tak co, že nezabrala ryba poprvý, zabere po druhý. Alebo nezabere, možná zabere jiná. Takže společná zábava. Zábava. Ne tíha. Ne práce. Zábava. Tak jo. No a my se vidíme příště. Pa, pa. Thank you.